Bartoš a Stanura dávají smlouvy za miliony stranickým kolegům. To je naprosto nehorázné. V momentě, kdy utahují opasky občanům, škrtají, zvyšují daně, všichni občané si budou se utáhnout opasky, tak Bartoš se Stanurou dávají smlouvy za miliony stranickým kolegům. Já jsem si z toho článku vytáhl třeba členku ODS, vysoce postavenou Lenku Kohoutovou, bývalou poslankyni, která tady v Praze vede dva velké ústavy. Vede domov seniorů v Krči na Praze 4 a vede domov Sulická pro postižené děti, teenagery a osoby. Je to ředitelka dvou velkých ústavů, což je naprosto neobvyklé, protože vést takhle velký ústav, jako jsou tyto dva, tak většinou vede jeden člověk, jeden ústav. Paní Lenka Kohoutová vede dva ústavy, je ředitelka dvou, a k tomu má ještě a, smlouvu přes milion korun u Stanury na ministerstvu financí. Takže takhle se šetří.